se muži. No jo, máš pravdu, má pravdu, ale... Mají tři ženy. Na svobodný holky. Čau. Tři ženy, ale mají úplně jinou představu o životě než tři muži. Já si nepamatuju na místo, kde bych ještě neviděl válet se tvý použitý ucho šťoury. Ivane, můžu se tě na něco zeptat? Jistě. Chce tě opíchat moje žena? Myslím, že ne. Ty, Romane, nepřijde ti Jirka nějak, ten si... My to víme, Ivane. Tak sezuj, jo? Sezuju a přilepím se k podlaze. Ale jak vypadá člověk, který si koupí takovou věc za 60 tisíc? No, to právě si přál taky vidět. Ať se vám to líbí a nechrápějte.